videa. Dneska jsem ukázala do věci, jak budu dělat. Ale teďka ještě až večer. A právě my už jsou. Takový vypadne. A teďka vám udělám hádánky. Tak jdem na to. Jdem na to. Dám něco vejde. A na to se tam chodí na prostě, takže dávám pasece. Dělejte. A je to právě let muslim. A dávám druhý hádánku. Je to a furt se to peče na vácu. A je to písmo na 20 sekund. A je to perničky, jestli to někdo dělal, dobře tak. Bude můj kamarádka alebo kamarád, ale všichni se kamarádi a kdo má vypadí ale tam má svoje tričko a můj fotí, no prostě, no a dávám druhý hádánku, je to doma. Jo, tak, chodí, je šedé. A vždycky dá to sníh. Dáte lajku. Už, kdo to ví, takže je to tu. A teď dostane to zvládnu. Nebo zvládla. A teď poslední hádánka. Je to já se na to hádám a děkuji. A zase 20 sekund. Už to zvládnu, dostane zase tričko a budoucí všechno prostě a dostanu to a je to sníh. A teď na druhý video vám to ukážu, takže nezapomeňte odběr, zvoneček a like a prostě